Ahoj přátelé Counter-Strikeu, je tu nový díl CS2 for Dummies. Protože ekonomika je stejně důležitou součástí CS2, jako byla CSGO, připomeneme si teď její základy, které musíte znát a které vám pomůžou vyhrávat víc zápasů. Zvlášť, když se teď hraje jenom do 13 kol, pistolková kola jsou základ. Když budete vyhrávat pistolková kola, můžete snadno získat velkou výhodu nad soupeřem, protože si zajistíte více peněz do startu a další kola by pro vás měla být hračkou. Pokud se to nepodaří, je důležité držet stejné finance s týmem. Například při prohraných pistolkách za CT byste měli jít všichni eko a našetřit do dalších kol. Po prohraných pistolkách za téčka už je to ale trošičku složitější. Když se vám podaří položit bomba, dostane každý hráč navíc $800 a vy jako planter ještě dalších 300. To už by dohromady s nějakými killy mohlo stačit na solidní force buy a můžete se tak pokusit zaskočit vašeho soupeře hned v dalším kole a obrátit celý průběh. Je to jako kdybyste svým soupeřům vystavili ultimátní Uno reverse kartičku. Pokud nemáte plant, nesnažte se být hrdinové, dejte si eko, nachystejte se a pak nakupte všichni společně, ať máte větší šance na výhru. Obecná, ale důležitá rada na závěr. Nemysli na serveru jenom na sebe. Dropuj svým spoluhráčům, nakupuj, když nakupují ostatní a šetři, když ostatní šetří. CS:GO je týmová hra.